severozápadní části České republiky pod Krušnými horami, v samém srdci českého středohoří, se nachází město Bílina. Zde se skrývá jeden z nejhezčích znělcových útvarů ve střední Evropě s názvem Bořeň, s výškou 539 metrů nad mořem. Jeho impozantní tvar, který připomíná ležícího lva, vyvolává řadu otázek týkajících se samotné jeho podstaty a vzniku. Nachází se jižně od Bíliny v národní rezervaci navštěvované turisty a horolezci. Velikost dává Bořni jeho solitérní poloha nad hluboce zařízlým údolím řeky Bíliny. Tím vyniká jeho tvar a člověk má pocit, že ho doslova magicky přitahuje jeho síla. Ti, kteří vystoupí až do blízkosti vrcholu, s úctou hledí na souvislá kamenná sloupořadí, která tvoří gigantické varhany. Fascinujícím zážitkem je dosažení vrcholu, kde musí být každý uchvácen dálkou a krásou rozhledu, závratnou strmostí a výškou stěn. Svým tvarem a objemem, které jsou výsledkem působení rozmanitých procesů po miliony let a záhadnou energií, fascinuje nejen laickou veřejnost, ale hlavně geology. Současné moderní metody sice umí odhalit tajemství tohoto mýtického místa, ale otázka zní, chceme to vůbec? Představa o geologické stavbě a vzniku Bořně je tak založená na povrchovém průzkumu, leteckém snímkování a geologickém průzkumu na sousedních znělcových útvarech, kterých je v okolí několik. Bořeň vznikl zhruba před 33 až 35 miliony lety výlevem středně vaského magmatu. Svislý letecký pohled nahoru prozrazuje téměř dokonalý půdorys tělesa, což potvrzuje teorii o jejím sopečném původu. Bořeň patří mezi významné botanické lokality v České republice, protože představuje mimořádnou rozmanitost květeny. Na jeho území dnes najdeme téměř 500 druhů vyšších rostlin. Zajímavé je zastoupení vzácných skalníček, které se zde vyskytují díky ideálním ekologickým podmínkám, a to především vláhy a živy. Tato lokalita má i své zvířecí obyvatele, kteří si zde našli svůj domov. Žije zde 92 druhů ptáků, z nichž 22 druhů patří mezi chráněné a je historickým hnízdištěm Víra Velkého. Lokalita kolem Bořně jako evropsky významná je zahrnutá do evropského systému Natura 2000. Sběr čehokoliv, kromě odpadků, které tu zanechávají neukáznění turisté, je zakázán. Pohyb je povolen jen po turisticky vyznačených trasách. Od úpatí až na vrchol lemuje cestu přírodní naučná stezka, která seznamuje návštěvníky s faunou a florou Bořně nebo jeho geologickým složením a vznikem. Naučnou stezku vytvořila Bílinská přírodovědná společnost a studenti místního gymnázia.